ovlivňoval, pojď ruku, jo, tady si ovlivňoval takovým způsobem, tady si ovlivňoval, ne. My fungujeme tak, že tady uhnu a tady ovlivním toho člověka, jo, další, jo. Tady se dostávám, díme, já uhýbám tady z toho, teď on když půjde dopředu, tak já tady, on mě neohrozí, nesrazí mě, jo. Vy musíte fungovat opravdu takovým způsobem a ty ruky si tady minimalizuju, úplně ten pohyb, jo. Já tady jenom takovým způsobem uhýbám, jo, tady se dostávám, tady se dostávám, tady můžete ty lidi na sebe nahazovat. Jo, dívejte se, jak prochází mezi těma lidma, když už se dostanete do situace, že jste tady, tak to už je špatně, tady jste zavření. Vy musíte opravdu fungovat tady tím způsobem, abyste těm lidem, a dívejte, hažu je na sebe, ruky mám pořád před sebou, neovlivňuju i jejich ruce, tady uhýbám, dělám pořád tu systému, co dělám, jo, když budu pracovat s tím manem, tak vlastně jenom takhle pracuji tím tělem, jo, a ty ruky jsou už jenom bonus k tomu, jo, takže to musíte, a zase využívejte všechno, co můžete, jo, to znamená... Máš právě jedno, že ho nevidíš na něj, pracuj tak, ať vidíš oba, to už je lepší. Neblokuj ruku. Já jsem měl čas hodit. No, my jsme to nejde už to úplně hodně. Jo, takovým způsobem. Jo, vemete si to na sebe, ten řetěz, a hažete ho zpátky. Musí tam být trošku vytočení toho těla, musí tam být přijmutí toho řetězu na ruku, jo, že ho berete vlastně jako kdyby tady ještě před, tady si pro ten řetěz jdu a tady ho... To vrátíš rychle zpátky, tak to je taky dobře. Já se tady napoužím na těla. To je ono. Pěkně. Kino, podle toho, jak chcete vysoko, by to budeš tam nebo tak. To by, mě to vyhovuje stále to bránu. Takže zase si budete stejný, jo? Tady si to načtete a kopnete zpátky, když to bude níž, jo? Tady načtete a kopnete zpátky. Jo? Tady zase takovým způsobem se budete dostávat k tomu řetězu. To si můžete dát do krytu. Ale jde o to, abyste ten řetěz tady už načetli, už tady v té vzdálenosti. A nejprve už tohle dobře, že nám vždycky tak to letí. Jo, pak to vracíte zpátky. Jo, takže toto vyzkoušíme zase. Pravá, levá. Když to níž bude, ty se chodíš na hovor, já potom... Stačí na mysle. Jo, já to rozumím. Tak, a vy si ho nějakým způsobem zpracujete, abyste s ním mohli bojovat, jo? Takže mám ho, beru ho zase a hažu ho zase, jo? Ty si ho bereš a to teďka nepropuštíš tu zbraň, jo? Ty si ho opravdu jenom bereš a v co nejmenším čase si ho spouštíš, aby si s ním mohl fungovat dál, jo? Můžete ho různě zkusit si složit třeba na půl, hoďte ho na půl a uvidíte, co z toho všechno bude. Jo, ty musíš ten řetěz spustit do bojové pozice, jo? Na půl, když ho hážu, jo, na půl, já ho buď hážu tak, nebo ho zkuslám, hodím ho, jo, a ty z těch hrůzných pozic, jo, já připravím. Ty ho musíš ale připravit, jo, není to, že ho chytneš, ty ho musíš namístat, jo, takže zase si ho vemu, hodím, jo, tak, a ty si ho tak spustíš, jo, máš ho v nějaké pozici, hážeš, vemete si, zkusíte druhá ruka, zase přeberete, jo, takovým způsobem zpracovat ten řetěz. Tak vyzkoušejte. Tak by si byla hodně oblíbená zbraň, že? Jo, jo. To je pořád. To bylo nikde. To motorkáři hodně používají. No, ale tam jsem hodně, co jsem tady, jsem nikdy nevěděl, že by tady chtěl někdo na něco vypadal říct.
Já jak jsem byl, kolik nám bylo 18, tak na koupak chodil klučina z Ostravy a ten to nosil na plavkách místo opasku. Jo, už to je. Na druhou ruku, ne? Určitě na druhou, ale jsem tam byli tam. Takže jsme tady v té situaci a partner vás krtí buď tak, anebo vás krtí před kříženě. No. Takže věci, co my budeme používat, pojedeme tady na uši, no, to znamená, že půjde uši a takhle ho vyřadíte. No, můžete dělat svoje techniky, které chcete, další věc, co se dá dělat, šokový úder, vytočíte zápěstí a zase bum, rána nebo kouklňho, jo. Záležitou tady, ale musíte se zbavit určitě tady těch, toho provazu, jo, protože tady už máte problém. Když bych mu tady začal ovlivňovat jakkoliv ruce, tak mám problém. Takže vy musíte toho člověka rozkopnout a potom fungovat dál, ale starat se o to, aby ten provaz tady nebyl. Jo, takže nejlepší podle mě je tady na uši, nebo na oši, nebo tady chytit nějak za ten, ale tady se musíte zbavit toho provazu. Takže vyzkoušíte si techniku, která vám sedne, která bude pro vás dobrá. Točí málo. No pokud bych to dopadu, tak si můžete přizávat. Asi jo, kdybych tady, jdete nějaký ten, zase berete ruku, berete se a dáváte jedna technika, jo? Nebo jsme tady, pracujete nohou, můžete fungovat sem, úder, zbavujete se člověka, jo? A nebo jdete sem, berete ho a přehazujete. To záleží zase, co vám bude sedět. Tak vyzkoušíme. Tady mu zlomím a tady si ho teprve vezmu, jo, a tady mu dám tu páku.
Takže ona je ta vlastně ta páka je tady toto. Tady jdu pod ten loket a tady si ho zlomím. To je první věc. A druhá věc, zrovna všem, co jsme teďka dělali. Dějte se, kluci dělali tady techniku, že si tu dal ruku, jo. Super, je to dobré, to budeme dělat, když se budeme škrtit ze zadu, ale tu ruku máte tady vlastně zavřenou. Už pak jako moc nereagujete a on může vydat hlavu. Bum, jo, dá mi hned granát. Jo, v případě, že my budeme tady fungovat tak, jak jsme byli, tak máte tu ruku tady, že mi budete dát hlavu. Jo, tak já se tady zakryju, jo, a z toho můžete pracovat dál. Takže ono to má všechno nějaký jakkoliv význam. Tak jeden, druhý, jasné, druhý, obrana bude, pojď. Že si tady dáte ty ruky, jakmile ty ruky tady máte, tak se z toho takhle si zlečete. A potom pokračujete, takže ale musíte to vlastně stíhnout, ale tady toto je úplně jednoduchý pohyb. Jo, tady vlastně, když se takhle češete. Ale když to nečekáš a ne to nevidíš ho, tak to nevíš. Ale jasné, když to tak pak jsou obrany, které pojedeme dál, jo. Ale toto se používá třeba v autě, když máte někoho za sebou. No, a někdo vlastně škrtí třeba autopásem. No jo, že vlastně to vidíš, to vidíš, no. To vidíš, no. A když to, když si to chytneš tady, já počnu do, když já se dostanu až tady, to se to nestih, ale to povol trošku, tady, když se dostanete sem, tak i z toho se dá dostat. Jo, záleží, kde to chytnete. Jo. Ale tady ten pohyb vlastně, toto, je ten základ toho umývání, co my děláme. Jo, takže vyzkoušejte tady toto. Jo, protože máš tady to půjde, tak to udělám tady. A asi to by tam musel udělat. To udělám pomalu, ale jako... No, nevidíš to, no. Ty mě zobáčíš. Tak to bylo. Tak to bylo. Tak to bylo. Tak to bylo. Co většinou ještě někdo škrtí